Vstupní vlak číslo 6417 linky S32 dopravce České dráhy ze stanice Ústí nad Labem Západ s příjezdem v 19 hodin 41 minuta přijede k nástupišti číslo 1 vlevo na koleji číslo 1. Vlak zde jízdu končí. Stanice Lysá nad Labem. Rychlík číslo 1312 RegioJet linky R23 dopravce RegioJet ze stanice Kolín přijel k nástupišti číslo 1 na koleji číslo 2. Vlak dále pokračuje do stanice Stará Boleslav, Všetaty, Mělník, Štětí, Litoměřice město, Ústí nad Labem Střekov, Ústí nad Labem Západ a Ústí nad Labem Hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 48 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Lysá nad Labem. Osobní vlak číslo 6417 linky S32 dopravce České dráhy ze stanice Ústí nad Labem Západ s příjezdem v 19 hodin 41 minuta přijel k nástupišti číslo 1 vlevo na koleji číslo 1. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte.